Ahoj, my jsme Teres a Peťa. Jsme manželský pár a rozhodli jsme se na nějaký čas vyměnit náš dům za život na čtyřech kolech. Pro někoho možná bláznivý plán, ale pro nás uskutečněný sen. Po půl roce tvrdé práce jsme své pomocí stvořili náš druhý domov, který jsme si vymazlili tak, aby žití v něm byl nevšední zážitek. Je to dobrodružná cesta, kde každý den zažíváme něco nového. A vy u toho můžete být s námi. Ahoj všichni. Ahoj. Vítáme vás u nového videa. Máme dneska v plánu jeden takový výlet. Je to takový tajný výlet, já jsem o tom Peťovi neřekla, akorát jsem mu řekla cílovou destinaci, takže ještě ani nevím, kam jedem. A máme dneska v plánu jeden takový trek, uvidíme, jestli nebude moc velká zima, protože teď nám to ukazuje minus 9, ale ono na sluníčku, ta pocitová teplota je úplně jiná. A bude nádherně, krásně svítí, teďka svítí asi týden v kuse, nebo má svítit týden v kuse a je to úplně boží. A tak si říkáme, že bychom chtěli zkusit vylézt na nějaký kopec taky, když jich je tady tolik. A uvidíme, co všechno stíneme. Veme vás sebou. Cestou jsme narazili na tenhle nádherný most Trisana Bruke. Spolu s epickým hradem se tyčili už z dálky, tak jsme se na chvíli zastavili. Svačinu do ruky a jede se dál. Stoupání se navyšovalo a my měli společně s bydlíkem co dělat, aby všechny ty zatáčky a kopce vyjel. Ale ty panoramata společně se sluníčkem jsou úplně úchvatný. Teď jsme dojeli na jedno místo, teď jsme na hranici Tyrolska a Vorarlberska, nebo tak nějak podobně se to jmenuje. A podle nás jsme asi úplně nejvejš, co teďka tady v Rakousku můžeme být. A je to tady úplně nádherný. Úplně jsme si říkali, že musíme zase zastavit a udělat nějaký záběry, protože už jsme fakt asi vysoko. Mě by docela teda zajímalo, v jaký nadmořský výšce jsme. Jdeme se na to podívat, jak to tady vypadá. Wow! Tak co, Peťo? Hezký to tady je, fakt to tady je hezký. A venku je asi minus 6 a Peťa se otužuje jenom ve svetru. No, ať se tady krásně. Vůbec mu to nevadí. Jo, jde vám něco ukázat, koukejte. Je to tady nádherný. A tady je sjezdovka, lidi lyžujou. Takže pokud nevíte kam nahoru, tak tady je to fakt hustý. Tady se mi to líbí. Ale teda tady ta část Alp nás překvapila fakt asi zatím nejvíc. Jsme teda na hranicích Tyrolska s
Vorarlbergskem. Vorarlbergskem, jestli to říkáme dobře. A je to fakt krásný. Ač je teda tady fakt pekelná zima, asi je minus 7, tak to stojí za to. Krásný. A to sluníčko. Kam jdem? Dál. Dál. Jo, to je to překvapení, který jsem pro tebe připravila, ty vlastně nevíš, kam jdem. Ale dneska je fakt hrozná zima, dneska to asi nedáme. Každopádně to je trek taky na několik hodin. To už bychom dneska nestihli, protože ono tady na těch horách, jak člověk jede pomalu, tak než se dostane z bodu A do bodu B, ač to není tak daleko, tak to trvá poměrně dlouho. Takže dneska se přiblížíme na hranice Rakouska a přespíme tam, možná se někde ještě projdem, ale ta teplota se pořád zvedá. A pokud počasí dovolí a zítra má být zase lepší, tak půjdeme na ten trek. Ale dneska to asi na trek nevidím. Teď. Dneska to už nestíháme, už je docela hodin a asi to nestíhneme. Takže zítra. Ne, zítra na trek, ale teďka ne, teďka ještě není konec. Zítra. Ale jedem dál. Ano. Tak, před velkou cestou do další země chceme natankovat. Tankujeme plnou. Plnou. A moje peněženka krvácí. Tady holt ty ceny nejsou jiný teďka, no. Tak, teď jsme zastavili v jednom městě, jmenuje se to Bladens. Bladens asi. Asi tak nějak. A jdem si to tady projít, jdem se podívat, jak to tady vypadá. A je to takový pohraniční město, už je to opravdu na okraji Rakouska. A teďka jsme teda v části, která už není tak profláknutá, není to to Tyrolsko, kde všude samozřejmě byly cedule, zákaz parkování, zákaz kempování. Odtažení auta, když tam budete stát dýdle 3 hodiny. Jako v Tyrolsku van life život je opravdu těžký. A teďka jsme v části, která není už tak proslulá a slavná. A tady už to jako je vidět, že prostě tady je to takový víc svobodnější a není tady ani takový ten ruch. Ale tak. To městečko vypadalo moc hezky, tak jsme si říkali, že se zastavíme a podíváme se. Jdeme se podívat. A dáme si něco dobrýho. Jestli bude kde, uvidíme. Tak jdem. Korun za karafia je hodně. Ale to je krásně. Stále tady cítit nějaká čokoláda ve vzduchu. Čokoládovno. Ale v celém městě. Nebo ne v celém, ale docela velké části. A my nemůžeme najít, pokud to ne. Tak to slyšíme najít. Jdeme za Čuchem a jdeme najít čokoládu. Protože to je fakt, ale fakt skvělá vůně. No. Ale ne se to celým městem, jak Petě říkal, a je to úplně boží. Tak snad nějakou najdem. Tak, tak. Tak, pokračujeme za Čuchem a už asi tušíme, co tady to je. My jsme totiž zjistili, že se tady vyrábí milka, ale protože tady mají asi nějakou velkou fabriku. A je hrozně zajímavý, že to tady prostě všude cítíte. Prostě jdete ulicí tady i o 4 dál a všude cítíte čokoládu. Tak jsme si říkali, tyjo, prostě musíme to najít. Musíme se tam podívat. A našli jsme právě, že tady je asi 3 minuty od nás. Prodejna nebo kavárna. Já doufám, že to je nějaká uvidíme, kavárna. Ale je to určitě výrobna nějaká, takže se tam budeme podívat a když tak vám dáme vidět. Ta vůně je intenzivnější a voní to tady úplně, jak když moje mamka dělala hodně let pralinky, takže já tohle to znám z její práce.
A úplně to je přesně takový ten návrat do dětství, kdy cítíte tu roztavenou čokoládu. A je to úplně boží, si říkám, tyjo, tohle bych chtěla v našem městě taky cítit. Tohle boží. To ne žádný smradlavý město, ale Milku. Čokoládu roztavenou. Pane bože, dejte mi ty dary. Kde to najdu? Tamhle. Jdeme se tam podívat. Tady je ukázáno, jak ten obal velký se měnil. Tady to začíná v roce 1901, tady 2019. A mě osobně teda se nejvíc líbí úplně ten první obal, kde mi přišel takový jako nejhezčí. Pojď nakupovat. Jdem. Tak, kafe nám tady sice neuvařili. Je tady jenom prodejna s takovým malým muzeem, tak jsme si koupili aspoň tenhle krém a ještě nějaký malý čokoládky a teďka jdeme najít nějakou tu kavárnu, protože já chci prostě nějaký kafe. Tak jdem. Jsem nám pro dnešní večer našla jedno takové spací místo. To jsem možná asi neříkala, ale my hledáme místa takový ty, které jsou jakože na divoko. Takže nevyhledáváme prostě kempy jako takový, za který se musí platit, ale prostě snažíme se vždycky najít nějaký místo, který je zadarmo a který je většinou prostě nádherný. Je to někde třeba u krásných hor nebo třeba někde i na parkovišti, ty místa jsou různý, každopádně já to hledám teda přes aplikaci Park Fortnite. A teďka jsem nám našla jedno místo, kde teda už teďka jedem asi 15 minut, vůbec nevím kam, jedeme pořád do kopce nahoru. A jako vůbec nevím kam ještě těch následujících 7 minut máme jet, protože mi přijde, že už budeme jako tím autem úplně na vrcholku té hory. Ale věřím, že to místo tam bude úplně úžasný. A každopádně tam zítra máme v plánu jet na ten vejlet, na ten výšlap. Doufám teda, že bude jako hezký počasí a že to tam nebude nějaký úplně jako zavalený sněhem moc, protože jestli jo, tak to se tam nedostaneme a nemá smysl tam vůbec jako jít. A už se začíná zužovat silnice. Oh yeah, tak jsme asi dojeli. Jako fakt. Tam je zákaz vjezdu. No tak to je v Prčicích. A lanovka je 6 km, to je ona. No, a to je přesně ono. No, ale pokud to má být tady vstoupit k tomu, tak to nevím, jestli mám to jídou? Sáňkovat. Večer. Já chci taky sáňkovat večer, ty jo. Učíme si sáňky. No, tak to je Prčicích, protože... Větší provoz, než by člověk čekal. Co to je, ne? Tady bude zvláštní, že je tady všude strašný provoz. Mě to strašně fascinuje. A i na místě, kdyby to vůbec nečekal, tak je tam vždycky strašný provoz. Teďka tady jedou teda pluhy, jo, to tam asi je rozplužit, ale za náma furt neustále auta, to jsme do fakt velkého krpálu. A teď jsme si říkali, tyjo, tak už jenom úplně na konec světa, to už prostě nikdo nemůže jet a za náma 5-6 aut. Ale asi nejsem jistý, jestli tam chci jezdit. No, to já se taky nejsem úplně jistá. Jakože je tady ještě druhá cesta, touto cestou rozhodně, ne? To bychom nedali. A navíc tady zákaz, ale navigace nás tam je ještě doprava. Dobrá otázka. Peťo, hlavně prosím tě nějak to, no, aby jsme to... Ono je to ještě kus, viď? Jo, ale mělo by se tam dát jet. Hele, a tak nedojdem to spíš pak zítra pěšky. Protože fakt nechceš, aby jsme tam někde zapadli. Co? No, každopádně tam stejně musíme jet. No, nemusíme. Tak bych musel souvat. Tak jdeš couvat?
Tak super, tak couváme. Tak hlavně opatrně, prosím tě. Vidíte, už jsme úplně na vrcholku. Jsme fakt hrozně vysoko, ale rozhodně teďka nechci jít dolů. Tak jsme to nakonec vzdali. Žádný místo jsme tam nenašli, lépe řečeno bychom museli parkovat někde, kde se asi jako úplně nemá, nebo bychom byli u někoho na pozemku a to jsme nechtěli. Takže jsme zase sjeli do města a tady nějaký ty místa určitě najdeme a zítra vyjedeme znova, pokud teda budeme chtít. Akorát ta silnice tam nevypadá úplně jako v pohodě a sízně, tak buď si tam projdeme pěšky, anebo se na to ještě vyprdneme úplně, no. Každopádně to fakt nemělo smysl to tam jako nějak na sílu rvát. Tak už máme místo najtý. Stojíme na takovém jednom ohromném parkovišti, který je právě tady pro ty auta učený. A teďka se půjdeme najíst, je 7 večer, takže něco rychlého, ještě něco popracujeme. A dneska máme tak jako pohovno. Asi nic v plánu nemáme. Je to totiž takové vysokohorské jezero a mně se to hrozně moc líbilo na těch fotkách. Říkala jsem si, že by to mohlo být fajn. Super vejlet, samozřejmě v létě. Ty procházky jsou úplně jiný, vypadá to jako líp. Ty recenze na to byly tak skvělý, že říkali, že to patří mezi jedno z nejlepších míst vůbec tady v Rakousku, takže jsem si říkala, že to zkusíme, uvidíme. A když tak potom pojedeme dál. A to by bylo pro dnešní video vše. V příštím videu uvidíte, jak celý náš výlet dopadl a kam budou směřovat naše další cesty. A pokud se vám naše videa líbí, tak budeme moc rádi za like a jakýkoliv komentář. A pokud ještě nemáte odběr, tak dejte i odběr. Mějte se krásně, my se na vás budeme těšit opět za pár dní a ahoj!